Dobrý den, vážení zákazníci, jmenuji se Jan Vácha a zastávám ve společnosti Blažek funkci ekonomického ředitele. Nebojte se, dneska nebudeme probírat žádné výsledovky ani rozvahy a budeme se věnovat příjemnějšímu tématu. Mám zde pozvaného pana Miguela Sevalese z Ekvádoru, který je obchodním zástupcem společnosti Aquaikia a tato společnost vyrábí tyto nádherné panamské klobouky. O nich si budeme povídat. Migueli, řekněte nám, jak vlastně tento klobouk dostal název panamský klobouk, když se vyrábí v Ekvádoru. Zaprvé bych chtěl poděkovat za tu příležitost, dostat se mezi vámi a prostě rozšířit ty informace ohledně toho klobouku. No a je to taková zajímavá věc, že ten klobouk je známý ve světě jako Panama hat, panamský klobouk, ale nevyrábí se v Panamě. To je trochu, jako když si koupím... Mám tam trošku prsty Theodore Roosevelt, myslím. Ano, ano, ale víte co, to je trochu, jako když člověk se jde koupit plavky vermudy, taky nejsou z vermudy, nebo dámy si kupují bikiny, to taky to nejsou podobné. Takže stalo se, že bývalý prezident, americký prezident Roosevelt, když otvírali ten panamský průplav, dostal takový klobouk, nosil ho. V té době bylo velice populární, velice běžně, že politici, prezidenty, diplomati, oni diktovali modu v té době. Dnesní době je to jinak, zpěváci, herci, jo? Ale v té době to byli prezidenty. Takže když bývalý prezident Roosevelt měl ten klobouk na hlavě, novináři si řekli, aha, nosí něco s panami, a po světě prostě se... Guru módy takový. Tak, rozšířilo se a stala se moda. No? Takže náš stát měl tu chybu v té době, že byli pohodlní. Oni využili to příležitost, ale moc snadno. Nesnažili se ujasnit situace. A v té době ty klobouky se posílali do Panamy. V Panamě se dávali razidlo made in Panama a prodávali si všude. No? A proto je to známý doteďka jako panamský klobouk. Nicméně opravdu se vyrábí v Ekvádoru. V Panamě neexistují ani ty materiály, všechno, co je potřeba na to. A do dneska prostě zůstalo ten název. Další zajímavost. Byl velký takový výbuch modný v té době, když Roosevelt si dal na hlavě ten klobouk. A v Ekvádoru se stal ten klobouk v té době třetí nejdůležitější výrobek. To byl prostě... Jako z hlediska ekonomického. Ano, ano, ano. A naše tragédie se stala, když se dostal k moci bývalý prezident americký. A dejte kdo? John F. Kennedy. Kennedy. První prezident historicky nenosil klobouk. Končilo všechno. Takže byla tragédie, opravdu hodně rodin zkrachovali, podniku a tak. A od té doby ten klobouk zůstal dost pozadu, bych řekl historicky. No až do té doby, já bych řekl, v tom posledních 10 let bych mohl říct si, že už to je takový růst znova, dostal se do vědomí a snažíme se jí zachránit tu historii, tu tradici a tak dále. Tak já jsem dokonce slyšel, že tento panamský klobouk, respektive ta výroba, spadá pod ochranu UNESCO. Je to pravda? Je to tak, ano, je to tak. V roce 2012 bylo zapsané do UNESCO, ano, takže je to taková unikátní záležitost. My říkáme v naší firmě, že když my prodáváme ty výrobky, my ve skutečnosti neprodáváme klobouk. V tom jako se chceme trochu rozlišit. Jako vždycky říkám, když někdo potřebuje si pokryt hlavu, kupte si cokoliv. Pokud chcete být nějakým způsobem výjimečný, rozlišit se, tak je to je ono. Protože to má příběh. Vlastně to je ruční výroba. Ano. Specifika. V Evropě, když se podíváte, všude je nějaký památky, jdeme k tomu na neznámého vojáka. Druhé, že to je velký. Pro nás takový klobouk je takový památka na neznámého, nevím, jestli ten výraz český je správně, pletáře. Ten jsou prostě ten řemeslník, co vyrábí jako ručně ty klobouky, který je ve skutečnosti ta hrdina. Ta schovaná hrdina za celý ten proces. Ano? Takže ta tradice v Ekvádoru, co se týče výroba těch klobouků,
Můžeme mluvit o více než 3000 let starých. Jsou figurky keramické bývalých kultur, jsou nosili nesamozřejmě klobouk v té podobě, co my známe teď, ale už nosili klobouky právě z tohoto materiálu. Ty fakty, co napsávali Španěle, když se dostali do Ekuádru, jako taky nebylo Ekuádru, popsali vždy, že domorodci nosili pokřivky na hlavě, které byly vyrobeny právě z toho materiálu. Ano. Možná by zákazníky zajímalo, jak se vlastně takový klobouk vyrábí. Co je základní surovina? To je velmi zajímavé. Ano. Ta základní surovina, to je ta výjimečnost jako radikálně v tom klobouku, je ta rostlina, která jenom roste v Americe. Některé oblasti, mohou říct se klidně i v Mexiku, taky roste. Jmenuje se Karlo Lodika Palmata. To je druh palmy. To je prostě druh palmy. A to je to, co dělá tu výjimečnost. Ten materiál, jak jste si všiml za té dobrodky, je flexibilní. Jak sundáváte za krmku. Jako tohle není ten správný Ne, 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 to ne. No. Hlavně, když člověk neustále tlačí na tu oblast, nakonec působí prasknutí těch vláken. Takže vždycky je nejlepší to takhle držet. Takže prvně poznáte odborníka, když jsme vzhle klobouk, ano. Tak je vidět, že je pán znalý. Ano, ano, určitě. No a jde o to, že ta rostlina dodává ty vlastnosti, aby byly flexibilní. Zajímavé pro mě bylo zjistit, když jsem se naučil česky, že to správné slovo pro takový klobouk je slamak. Jo, ano. To je slámy, ale vždycky říkám, to je sice slámak, ale neláme se. to je rozdíl, slámak, ale neláme se. No. A to je to, co dělá ten rozdíl. Je třeba si podobnout, že výroba tohoto klobouku je celá ručně. Tam nejsou stroje. Ten proces, jak jste řekl, je zapsaný do UNESCO a je stejné více než 400 let, no, jako ve smyslu toho moderního modelu toho klobouku. No. A díky k tomu, že ten proces se zachovává neustále, my jsme taky dokázali přežívat tu dobu, kde jiné trhy, jdeme k tomu, se snaží kopírovat, opat, dělat, ano. Protože takový zajímavý bod je to, že ta rostlina, aby byla použitelná, potřebuje 8 let. To je první bariéra, aby se v Asii odvážili ve velkém pěstovat a vyrábět ten klobouk. Ne, že by neměli ty podmínky, věřím, že by se našli místa, kde by mohli pěstovat takovou rostlinu, ale představte si několik hektarů a čekat 8 let. Ano, to je první věc. Druhá věc. Na jeden klobouk se podílí v průměru 10 lidí. Jak jsem řekl, ten proces se zachovává stejným způsobem více než 400 let. Takže je to skupina lidí. Ten, co umí pěstovat tu rostlinu, neví nic o tom, co to je klobouky. Ten, co zpracuje ty vlákny, taky neví to, co ten druhý. Ano, všechno je takový tým za tím kloboukem. Takže ten typický klobouk, chci říct si taková ta standard kvalita, protože neexistuje, opravdu se mluví o panamském klobouku, nemůžeme nikdy mluvit o nějakou špatnou kvalitu, ne, spíše standard kvalita a vyšší. Když máte klobouk standard kvality, jenom pletení toho klobouku zabírá 8 hodin. Ten proces přípravy těch vláken a v celku to pletení a tak dále, mluvíme, že proces toho klobouku může být 2 týdny. V celku. No, to je ano, ano. Když mluvíme, mluvili jsme, je to standard kvalita, ale co kdybychom, co taky je taková výjimečnost v tom, naš umělci spíš, ne řemeslníci, proto právě to je umělecké dílo dělat takový klobouk, jsou schopni hrát s těma vlaknema a dělat ještě jemnější, tenší vlakna a tím pádem ty klobouky dostávají se do nějaké jiné kategorie. Takže, jak jsem vám řekl, ta standardní kvalita
trvá nějak 8 hodin plezení jednoho klobouku. Když jdeme na výši, můžete se dostat až po nejvýši jeden klobouk, prakticky jeden rok. Jenom je, v čem to je teda rozdíl? Tam je jemnější kresba? Jemnější vlak. Když se podíváte, já nemám úplně ta nejvyšší, to je ta druhá kvalita. Takže druhá nejvyšší. Takže když se podíváte, ty vlákna jsou jemnější, ano. Pletení tohoto klobouku je 9 měsíců, jeden klobouk. Jaké má přednosti, jako z hlediska užitných vlastností, jako je víc prodyšný, nebo abychom tady se vysvětlili zákazníkovi, jaký v tom je rozdíl, krom toho, že samozřejmě takový klobouk je výrazně dražší. Ano, to se samozřejmě, to je ve světu klobouku, to je jako, když mluvíme o autech, když se někdo koupí Porsche, když někdo si říká, koupím si auto, to znamená, koupil si Mazdu, koupil si Volkswagen, jdeme k tomu, ale když si kupuje nějaký východ, neříká, koupil jsem si auto, koupil jsem si Porsche například. Jo? Takže to je to samé s tím klobokem. Když já si koupím panámský klobok, lidi neříkají, koupil jsem si klobok, koupil jsem si panámský klobok. Ano. Užitečnost, jak jsem podobnul dříve. Pokud chcete jenom pokryt hlavu, protože chcete sportovat a tak dále, ten klobouk se nevyhne. Já potřebuji pokrývat velmi často, když vycházíme na sluníčko. Jasně, ale pokud... Já hraju golf, takže já takový klobouk velmi využiji. Ale pokud byste chtěl pokrývat hlavu, ale ještě nosit něco elegantního, zlepšit váš outfit, no, být trochu výjimečný, takže už ten klobouk je na místě. No. Ten klobouk není outdoorový produkt. Hodně lidí si myslí, Ekvádor tam hodně prší, takže já si ho nosím do lesa a budu sekat trávu a tak dále. To není moc dobrý nápad. My máme pracovní klobouky, které mohou být z tohoto materiálu, vypadají trochu jinak. Ano, ale ten klobouk není vyložený pracovně. Takový klobouk u nás se nosí, když je nějaká speciální příležitost, nějaké oslavy, nějaké místo, kde se potřebujeme oblíkat elegantně. No, takže... V naší kolekci vaše klobouky máme zařazeny, jsou to nějaké druhy, tři tuším, a jestli byste třeba našim zákazníkům řekl, pro jaké příležitosti se hodí nejlépe? Jasně. Pokud byste měli nějaké aktivity, společenské aktivity ve smyslu svatby, které budou nějaké na zahradě například, pokud byste chtěli i být výjimečně a máte nějakou pracovní schůzku, která se bude odehrávat taky v nějaké kavárně například, to je ideální situace. Golf není špatný nápad. My prodáváme hodně klobouků na golf. To je aktivita, která vyložení neznamená, že budete namáhat ten klobouk, že budete mlatit s ním. Takže to je dobrá příležitost. Víte, že ten golf je takový sport, kde taky člověk nosí elegantní věci na sobě, takže ten klobouk přesně zapadá. Prodává se dost dobře na eventy například, kde potřebujete být nějak speciálně oblečený a chcete vypadat skvěle. A chcete se nějak odlišovat. Odlišovat. To je ideální příležitost si vzít na hlavu tento klobouk. Tak, že upoutáte pozornost široko daleko, protože u nás asi není tak obvyklé. Není to moc obvyklé, je to pravda. Je to pravda, není to moc obvyklé, ale ne vyvoláváte tu reakci výjimečnost jenom v České republice, to je všude ve světě. Když chodíte kdekoliv, ty lidi vždycky budou vidět, aha, pane Mahat. Vypadá to skvěle. To je to, co vždycky říkáme taky. Ten klobouk, když se podíváte, ten model víceméně je skoro stejný, více než 100 let, ten moderní klobouk. A neustále je jako aktuální, nestratil své místo v historii. Takže také, to je taková dobrá, jak člověk si pořídí takový klobouk, není věc, co si pořídil jenom na tento rok, že zítra to bude muset schovat, protože už to nikdo nebude chtít nosit. Absolutně ne. To je produkt, který neustále můžete nosit a nikdy nebudete vypadat out.
když se podíváte například filmy hollywoodské, neustále jsou osobnosti. Ale je to pod jednou podmínkou, pokud se k tomu klobouku budete dobře chovat. Jak se takový panamský klobouk udržuje? Je to velice důležité, protože samozřejmě, když něco si pořídíte, a i kdyby to bylo auto Porsche, a nestaráte se správně, to ztratí prostě hodnotu a rozbije se rychle. Ten klobouk, první věc, to je problém mezinárodní, co máme. Všude si se stává ten problém, že když člověk vidí klobouk, to je takový instinkt, se ho zjít takto, ano, a tím pádem namáhá právě ty vlády. Ale myslím, že ten americký prezident to takhle dělal. Tak, ano. To je to pravda takový strašně rozšířený zvyk, bych řekl. No. Nicméně naše zkušenost říká, že to není dobrý nápad úplně. Já bych byl upřímně, když se podíváte na to, neuvidíte moc firem, že o tom mluví. To je prostě, naše firma pravda se snaží nejenom prodávat ty klobouky i taky jít dále v tom produktu. Takže jelikož taky na zájem, naši nejde jenom prodat ten klobouk a se stane, co se stane, když se rozbije, mě koupíte další. Ne. My chceme, aby ten klient byl opravdu spokojený a dlouhodobě spokojený s tím výrobkem. Takže jedna věc, co doporučujeme, nevzít takto ten klobouk, protože opravdu ten tlak, sice on je flexibilní ten klobouk, ale ten tlak často nakonec vyvolává prasnutí těch vláken a s tím to prostě rozbijete nakonec. Už jsme pár takových reklamací zaznamenali, no a musíme tedy zákazníkovi říct, že se neumíte o ten klobouk správně starat. Tak a vemte si, že i kvůli tomu naše firma dělá to tak, že vnitřek toho klobouku, asi to nebude moc dobře vidět, má taková vrstva, to je taková silikona, aby se právě pomohlo udržovat na tu zónu, kterou víme, že ty klienty budou chtít vzít. Nejlepší způsob, jak vzít ten klobouk, je právě takto, do ty křídla, ne takto. Druhá věc, co je důležitá, ten klobouk má rostlinný původ. To znamená, chovejte se trochu jako rostlin. Nedávejte ten klobouk například na topení. Tam, kde je sucho a extrémně vysoké teploty. Protože nakonec, co se stává, vysušíte ty vlákna a už ztrátí tu flexibilitu. Tak je to podobné jako s přírodní ústní u obuvy. Pokud teda dojde k namoknutí nebo promoknutí, tak by se měl dát do napínáku a nechat vysušit pokojové teplotě a bota je pořád. Ano. Kdyby se stalo, že prší, to, co se stává s kloboukem, že ztratí tvar. To je to, co se stane. Ne, že se vám rozpustí, takže to ne, ale ztratí tvar. Ano. A takže proto nedoporučuji se úplně nosit, když je dešť kvůli tomu, že ztratíte tvar. Další věc, kdyby se stalo, že trochu smokne ten klobouk, opravdu nechat ho přirozeně vysušit, neskusit fén, nebo jak jsem řekl, někdo dává na topení, protože opravdu se to vysuší a máte po klobouku. A pokud to teda ztratí tvar, přijdu příkladu z golfu, kde celý den prší, bohužel, tak i takové situace nastávají. Jasně. A klobouk nemá tvar, tak co s ním provedu? Jako je beztvarý, začínám ho teda nějak tvarovat podle sebe? Další skvělá vlastnost toho klobouku, že se trochu také chová, trochu jako textil. Takže když ztratíte tvar toho klobouku, je možné ho žehlit, používá samozřejmě nízké teploty a doporučujeme přesto dávat nějaký velký hádr, mokrý hádr, ne úplně mokrý, ale vyžehlit klobouk a dostane znova svůj tvar. No, takže to je taky trochu se chová jako textil ten klobouk, takže to je výhoda. A přes zimu ukládat do nějaké... pokud ho máte ve bytě, já mám v ložnici, povíše někde, nemusím to speciálně... Na čestné místě. Mě jenom jde o to, aby se opravdu nepoložil na topení, nebo na místě, kde je opravdu sucho. Pokud máte v bydlení dost sucho, to, co my doporučujeme, je ukládat ten klobouk, dát ho do koupelny. To je místo, které je velko. Jako doutní humidor. Vlastně. A tím pádem máte jistotu, že nikdy nevysuší ten klobouk. No, to je taky dobré místo, když někdo ve své domácnosti zaregistruje moc sucho. Jako vzduchu. No. A jinak
Samozřejmě další důležitá věc, nepoužívejte ten klobouk na ten účet, který nebyl vyráben. No. Takže pokud někdo bude chtít jezdit na koni, s tím tom latikle, koni a tak dále, samozřejmě nakonec ty vlákna prostě poškodí. Mikl, já vám moc děkuji za příjemný rozhovor. Já vám doufám, vážení zákazníci, že tyto informace pro vás byly poučné a že si přijdete klobouk, panamský klobouk, do jedné z našich prodejen koupit. Děkuji za pozornost.